Vážení diváci, vítám vás k dalšímu pokračování našeho cyklu. Filmaři natáčeli kde co a kde koho, ale jenom málo kdy sami sebe. Dnes je to ovšem jiné, když se natáčí nějaký film, tak se zároveň natáčí reportáž o natáčení toho filmu. Škoda, že na to filmaři nepřišli dřív. Taková reportáž natáčení Haděmršky nebo Kristiána by dneska měla cenu zlata. Ale to jsem odbočil, chci vám jenom říct, že dnes uvidíte snímky, které filmaři natočili sami o sobě. Vůbec první, kdo u nás přišel na to, že by filmování mohlo být filmováno, byl režisér Václav Binovec, zakladatel společnosti VTEP Film. Na tomto snímku řídí Binovec stavbu dekorací na střeše garáží ve Bodičkově ulici. A to je technik, laborant, rekvizitář a vůbec děvče pro všechno, Jan Věnceslav Šperger. Světlo lamp bylo tehdy pro oči přímo vražedné, a tak herci, tady například Ferenc Futurista, nosili v pauzách mezi natáčením tmavé brýle. To jsou přípravy k natáčení filmu Plameny života v roce 1920. Václav Binovec režíruje dramatickou scénu s herci Vladimírovem a Merhautem. Film Okovy. Laborant a rekvizitář Šperger se mezi tím stal velkou filmovou hvězdou. Pekelná scéna z filmu Venoušek a Stázička. Ten malý chlapec uprostřed, který se pokouší dostat ze spáru ďábla, to je tehdy 12-letý Adolf Branát. Velice krátký záběr z natáčení Kolárova filmu Hřina. A tady se filmuje Pohádka Máje před pivovarem u Primasů na Václavském náměstí. Pán s megafonem je režisér Karel Anton. Přímo za ním stojí mladý Jiří Voskovec. Opět VTEP Film a režisér Binovec, tentokrát v exteriéru při natáčení legionářského filmu Za svobodu národa v roce 1920. To je kameraman Brichta a tonoucí hvězda Cézan Marvel. Nejlepší chvíle celého natáčení. Režisér se štábem připíjejí nazdar díla. Zajímavě pojaté snímky z natáčení populárního románu Páter Vojtěch z roku 1928. Titulní roli mladého muže, který váhá mezi láskou k ženě a službou Bohu, sehrál Karel Lamač. Martin Frič poprvé coby režisér. Populární Cézan Marvel, Fričova žena. A kameraman Otto Heller. Tady vidíte, jak to Vojtěchovo váhání nakonec dopadlo. Setkání našich filmařů před hotelem Esplanád v roce 1928. Bylo tady mnoho herců a režisérů, ale kamera se soustředila především na Anny Ondrákovou a Karla Lamače, opravdové hvězdy němého filmu. Anny Ondráková se s námi loučí, ale ne na dlouho. Tady v novém Cadillacu přijíždí do filmových ateliérů Kavalírka v Košířích, aby své přátelé seznámila, s kým to hned uvidíte. Ano, aby je seznámila se svým novým pejskem. Opět vidíme Karla Lamače a herečku Zdenu Kavkovou.
Tady se ocitáme v Boubínském pralese, kde režisér Jan Stanislav Kolár natáčel scény do svého velkofilmu Svatý Václav. Psal se rok 1929 a tento ještě němý film měl tu smůlu, že byl dokončen v době, kdy biografy už začal ovládat zvuk. Knížete Václava hrál Zdeněk Štěpánek. Tento náš až dosud nejdražší film byl připravován k tisícímu výročí Václavovy smrti. Při premiéře byl doprovázen hudbou Jaroslava Křičky a Oskara Nedbala v podání velkého orchestru. Mnoho scén bylo filmováno na Strahovských pláních. Zdeněk Štěpánek a režisér Kolár. Svatým Václavem jsme se dostali až do samého závěru němého filmu. Ze zvukového období tady mám zajímavý snímek, zajímavý i svým osudem. Pan Jelínek od Praga filmu z Chicaga přijel na začátku roku 1937 na Barrandov, aby tady nakoupil nové české filmy pro naše krajany. Z Prahy si odvezl nejenom balík filmů, ale také filmový pozdrav, který krajanům poslali producenti, herci a další lidé od filmu. Když filmová půjčovna Praga Film na začátku 60. let ukončila svou činnost, tak náš filmový archiv dostal nejenom kopie dramat a veseloher, ale také tento dávný filmový pozdrav, který vlastně teď po téměř 60 letech bude mít svou českou premiéru. Je mi v skutku velkým potěšením, že mám tu příležitost představit mým krajanům zámoří ředitelstvo barrandovských podniků. V první řadě pan Miloš Havel, předseda barrandovských podniků, pan Reichl, ředitel. Při té příležitosti též pan komerční rada Rajta, výrobce, který právě natáčí výborný film Harmonika. Mě těší, pane Fritteri, že jste nám říkal, že se naše filmy v Americe líbějí, že získávají oblibu u našich krajanů a vidíte jim, že se vynasnažíme, aby byly filmy lepší ještě. A vidíte od nás srdečné pozdravy. Že filmy se líbí, buďte přesvědčen. A jak jsem viděl z letošní produkce, produkce je čím dál tím lepší. A jsem přesvědčen, že budeme mít příští rok mnohem lepší úspěch než v tomto roce. Máme bohatý program, který jistě bude vybraný tak, aby se našim krajanům zahraničí líbil. Doufám, že se nám podaří všechno tak, jak si to představujeme. Já za vaše výkony, páni, srdečně děkuji. Tak jménem tvých krajanů i jménem ředitelstva divadla Praga v Chicagu. Ale, to je pro mě překvapení. Madame Nedošínská, moje poklona, vás jsem zde vlastně neočekával dnes. Filmujete? Nefilmuju, pane řediteli, ale doslechla jsem se, že odtud budeme zasílat pozdravy do zámoří a při takové důležité věci nesmím přece scházet. Samo sebou, je to vás velmi hezké, ale bohužel, madam, vám musím sdělit, že se naši budou trošku na vás hněvat přichází. Hněvat proč? Proč? Slíbila jste zájezd už v loni. Těšili jsme se na vás všichni, celý Chicago, a teď výsledek. No a já jsem se na ně těšila, ale jak se říká, nemá se člověk na nic těšit. Představte si, po té těžké operaci, zlomení ruky, dostavila se u mě ošklivá nervová deprese, která mi tu cestu naprosto znemožňuje. A pak, abych se vám přiznala, pane Jelínku, já se trochu bojím té velké vody. Milostivá paní, vody se bát, vy bát se vody, když byste jela taška po té největší a nejkrásnější lodi po Evropě, kde sem přivezeme teď naši výpravu v červnu. Umíte krásně lákat, ale cítím, že by to tentokrát nešlo. Prosím vás, pozdravujte ode mě pana Veskrnu, jeho choď a všechny moje drahé krajany. A neloučím se s nima, ale volám na shledanou. Halo, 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 pane řediteli. Ojde, pan Pešek, to je překvapení. Poklona, rukulivá milost, paní. Pane řediteli, já taky zdravím všechny krajany v Americe a hlavně krajanky. I hope to see you in Chicago. Very well, sir. Yeah, very good. Naschledanou v Chicago. Naschledanou v Chicago. Naschledanou v Chicago, madam. Při té příležitosti
Dovolu si vám ten představit několik československých filmových umělců. Již v Chicagu dobře známých. Zde pan Dohnal. Slečna Gerová. Pan Pištěk, který dostal u nás takřka čestné místo nad pokladnou, jeho obraz. Tak slečna Vítová. Pan Rogos, velmi známý jako Štefaník. A pan režisér Brom. Jménem československých filmových herců vás prosíme, abyste vyřídil našim americkým krajanům naše srdečné pozdravy. A ubezpečujeme naše zámořské přátele, že se velkým uměleckým úsilím vynasnažíme zasloužit si jejich pochvalu a spokojenost. Je mi velkým potěšením, ale musím podotknout ti, že vaše výkony už ceny našly. Jak jsem se přesvědčil, výroba filmová v Hornetě stoupá a že budete ještě více oblíbení. Pane řediteli, já jménem těch nejmladších československých filmařů si dovolím vám říct taky několik slov. Děkujeme vám, že tlumočíte našim Čechům a Slovákům za tou velikou vodou náš pozdrav. A vyřiďte jim, že právě když jste k nám přišel, že jsme pracovali na novém českém filmu, na filmu mladých lidí, který se jmenuje Harmonika, aby ho přijali s takovou radostí, s jakou radostí my jsme ho tvořili. Že sice nemáme kalifornský Hollywood, ale že máme náš Barrandov, náš prostý Barrandov, kterým se stejnou láskou pracujeme, jako třeba oni tam. Budu velmi rád tlumočit a měl jsem příležitost se přesvědčit, že vzláště ta mladá generace je velmi nadějná a přeji vám pro budoucnost mnoho zdaru a úspěchu. Filmové žně. Tak se jmenovala výroční přehlídka české filmové tvorby, která se poprvé uskutečnila v létě roku 1940, tedy na začátku války. Do Zlína se sjeli filmoví tvůrci, herci a novináři. Panovala zde příjemná a přátelská atmosféra. My se teď podíváme na reportáž z druhého ročníku filmových žní z léta 1941, kterou natočili filmaři z Baťova studia. Atmosféra byla opět uvolněná. Vůbec nebylo poznat, že je válka, protektorátní temno a že Němci jsou za každým rohem. Ostatně posuďte sami. Tak už je to tady, říkali si zlínští, když na štít velkého kina byly vytaženy odznaky druhých filmových žní a před kinem se objevil stánek s fotografiemi filmových hereček a herců a s pěknou brožurou, v níž jako v popelčině oříšku byla slovy i obrazy zakleta letošní filmová žení. Nataša Golová s Adinou Mandlovou vyjeli si do Zlína už dříve a nyní se pustili na kolech v ústrety vlaku s pražskými účastníky. Ubytování hostí bylo letos složitější a proto pečlivěji připraveno. Pomalu, pomaloučku vyjížděl vlak z Baťova, ale pak přidal, jako by pan strojvůdce skutečně chtěl vyhrát závod v rychlosti, který mu vnutili Golová s Mandlovou. Jejich kolegyně a kolegové z divadela z ateliéru, kteří jeli vlakem, brali veselou účast na tomto nenadálém sportovním utkání a bouřlivě povzbuzovali Adinu s Natašou. Dobře se jelo do Zlína. Všichni byli spokojeni, všichni plní očekávání. A když konečně vláček přisupěl do nádraží a předseda Českomoravského filmového ústředí, pan Emil Sirotek, stiskl si přátelsky ruce se zlínskými, kteří mu přišli ohlásit, že udělali, co mohli, pro zdar druhých filmových žní, nebralo vítání konce. Herci, novináři, výrobci a četní přátelé českého filmu sjeli se podruhé do metropole české práce, aby oslavili práci svou. Jako čmelíků jich tu bylo a zlínské nádraží se plnilo halasem jejich vyprávění. Pak se jich ujali heroldi hotelu, svobodáren na internátu, kde se letos bydlilo, a jejich zavazadla byla složena na kupy. Zanedlouho šli již ulicemi Zlína skupiny filmových ženců a zlínští si už vyhlíželi své miláčky. Počasí bylo pěkné, nálada dobrá a všechno jen jiskřilo v očekávání věcí příštích. Jedni filmaři přijeli se dívat na sklízení a druzí zároveň na ulicích pilně pracovali. Zlínská mládež se letos připravila k velkému náporu na kumštíře. Běda každému, koho sevřelo její bouřlivé přátelské obětí, lačnící po podpisech. Ale herci, jak vidíte, brali ten drsný boj s úsměvem a také